Ahoj cestovatelé, příznivci životu na cestách. Tohle je speciální video pozdrav, nebo video report od poutníka a jeho zpráva o tom, jak se může na cestách, respektive na jedny velký dlouhý cestě. To, co jste měli možnost vidět, je jedno, a to nekecám, z desítek jezer, který jsem tady ve Švédsku měl možnost minout, kolem kterých jsem procházel na své cestě. Jsem 22. den na pouti, vyrazil jsem z Kodaně a směřuju do Osla. Tohle je 20. den putování Švédskem. Zítra překročím hranice do Norska. Krátce 20 dnů, zhruba 500 km ve Švédsku a většinu z nich jsem prošel naprosto divokou přírodou, krajinou. Švédsko je místo pro milovníky svobody, panenské přírody, úžasné treky. Já jsem vlastně od jihu 2 dny za Helsingborgem napojil na Hallandsleden, což je stezka asi 220 km, která právě prochází krajem Halland a končí asi 100 km pod Göteborgem. No a tam jsem se napojil na Bohusleden a tam mě dovedla až dnes jsem 40 km před hranice s Norskem. A dneska jsem se s ní musel rozloučit, protože ona za prvý je delší a za druhý se stáčí k pobřeží a já se potřebuju dostat dál na sever. Myslím si, že červen je ideálním měsícem na vydání se na takovouhle cestu. Příjemné teploty přes den kolem 20 stupňů, přes noc 7-8, ale hlavní. Skoro každý den jsem spal na tábořišti, luxusní tábořiště, volně přístupný, zadarmo, kde je možný si udělat oheň. A hlavně tam jsou takové boudy, budky, přístřešky na spaní, takže se dá jít i bez stanu. Ale samozřejmě je to risk, když pak se sejde víc takovýhle dobrodruhů. Na obou stezkách jsem v součtu potkal asi 15 lidí, z toho největší skupinu 7 Němců, kteří se vydali se na 12-denní trek, jinak většinou mezinárodní páry. Polská holčina, německý kluk, nebo Ital s Němkou a podobně, kteří většinou vyráželi na pár denní treky. Takže, jak už jsem řekl, Švédsko, země milovníkům přírody, putování, trekování, pobytu v lesích, země zaslíbená. Zákonem volně dovoleno kempovat kdekoliv 100 metrů od obydlí na jednu noc, volně rozdělávat oheň při dodržování nějakých zásadních bezpečnostních pravidel. Takže to je jeden z mých tipů, kam se třeba letos anebo příští rok vydat.